Ples obce Lednice se po letech vrací zpět na svou scénu. Na pořadatelství se dohodla obec Lednice společně s pivovarem Lednice. Čím je tento ples výjimečný, jsme se zeptali pana starosty Stanislava Straškráby. Letos je to pátý ročník. Byla tam trošičku pauza kvůli covidu a trošku se měnili majitele nebo provozovatele tohoto krásného jízdárenského komplexu, takže jsme se trošku jakoby roztrhli, ale navazujeme a myslím si a podle toho, jak vidím lidi, že to je možná nejúspěšnější ročník z těch, co byl předtím. Vy jste měl dneska tady důležitou roli v úvodu, takže můžete říct, co to byla za role? No samozřejmě jsem měl velice důležitou roli a to být jakoby tím prvním řečníkem, který přivítá všechny účastníky plesu, poděkuje partnerům, sponzorům a v podstatě ten ples zahajuje, ale nebyl jsem na to sám. Čím je tento obecní ples v Lednici výjimečný? Výjimečný je těmi prostory, kde se koná, protože to opravdu je nádhera. A potom si myslím, že letos je výjimečný naším partnerem obecním, který je pivovar Lednice. A můžu říct, že jsme teda s nima moc spokojení, protože spoustu akcí už jsme spolu dělali a doufám, že spoustu budeme dělat, protože na ně je spolek a stojí to za to. Návštěvníci si kromě degustace vína také pochvalovali nabídku piv pivovaru Lednice. Jak vznikla myšlenka spolupořádání plesu, nám prozradil jeden ze společníků pivovaru Lednice, pan Lukáš Vitala. Když jsme zakládali pivovar, tak jsme chtěli mimo jiné, že chceme podpořit gastronomii, vytvořit nějaký příjemný produkt, což pro české občany nebo lidi je pivo národní nápoj, tak jsme říkali, že nebudeme jenom primárně gastronomické zařízení, ale budeme se snažit i v regionu rozšiřovat kulturu a tradiční akce. To byla právě taková myšlenka, že v zimě je v Lednici slabší sezona, co se týká turismu, tak jsme přemýšleli o více akcích, které bychom pořádali a oslovili jsme město, jestli by měli zájem spoluparticipovat na městském plese, kde bychom byli partneři. Jak jste se vlastně domlouvali organizačně? Přišli jsme se záměrem, jak by se nám ples líbil, tím, že Lednice je krásné místo, má příjemnou atmosféru, nabízejí se tady krásné prostory zámku, tak jsme oslovili město, že bychom rádi pořádali ples a zkusili najít téma, jak to uchopit a oslovit místní obyvatele a nejen místní obyvatele, podpořit místní region. Jak jste spokojen s výsledkem? Já myslím, že je to moc příjemné. Když se podíváme vedle do sálu, lidi se baví, tady v tomto sále cymbálovka, která zase oslovila jinou část publika a že je to příjemný večer. Dva nádherné prostory zámecké jízdárny, hlavní sál a takzvaná kočárovna. V každém sále sedělo něco jiného, aby si každý návštěvník mohl vybrat dle svého gusta. Jaký speciální program jste na dnešní večer nachystal? Tak máme tady skvělý orchestr, skvělý big band z Českých Budějovic. Jmenují se Good Times Big Band, který hraje v hlavním sále. V kočárovně máme skvělou lokální, naši nejoblíbenější cymbalovou muziku Notečku. Máme tady fotokoutek, vystupovali tanečníci. Máme velkou tombolu se skvělými cenami a malou tombolu ještě se skvělejšími cenami. Kromě toho, že tady máme cymbalovou muziku a ten fotokoutek, jak už zmínil kolega, tak určitě nemůžeme opomenout bar, kde ochutnají návštěvníci lokální pivo z našeho lednického pivovaru, samozřejmě víno od místních vinařů z okolí a různé pochutiny, takže si každý snad přijde na své. Ke každému plesu patří také vystoupení a tombola. Kdože to na lednickém plese ukázal svůj taneční Byla to taneční škola Infinity Dance z Brna. Taneční pár jako první v suvku měli Paso Doble, byla to teda latinsko-americká část a ta druhá část byla Čača, takže v podstatě taky latinsko-americké tance, takové živější. Už jste přemýšleli o tom, jak to, co do budoucna třeba vylepšit, nebo koho pozvete, už jste trošičku nad tím přemýšleli? Určitě už známe termín dalšího plesu, ale program a novinky si zatím necháme pro sebe, ať se máte na co těšit. Já určitě vím, že nachystáme více ruliček do malé tomboly, protože to byl dneska mazec s prominutím. A když jste dneska zmínila teda tombolu, takže co je hlavní výhrou?
Hlavní výhrou je televize, kterou věnovala obec Lednice, ale myslím si, že všech těch 10 cen, které tam máme připravené, jsou stejně hodnotné, stejně krásné, takže se mají určitě návštěvníci na co těšit. Kdo chtěl, tančil v hlavním sále s kapelou, kdo chtěl zpívat, zpíval v kočárovně s cymbálkou. Žádná taková velká akce a veselí se však neobejde bez sponzorů. Určitě bychom chtěli velmi poděkovat společnosti VHS Břeclaví, která vlastně finančně podpořila celý tento ples, potom naší malé sestřičce rezortu Lednice Ice Group, která se taktéž podílela, a dalším partnerům, kteří nám věnovali ceny do tomboly. Samozřejmě turistickému informačnímu centru, obci Lednice, že jsme to tak spolu všechno zvládli.